Madison, Wisconsin, 20. říjen 1969. Jane, to jsem já. Otevři. Řekla jsi to někomu? Co? O tom jménu. Jménu. Jo, Rickovi. Přišlo mu to vtipný. Jen Rickovi? Nikomu jinému? Ne. Co se děje? Larry, co je? Mrzí mě to. Nemáš tušení, jak moc mě to mrzí. Larry, ty mě děsíš. Co to děláš? Řekl jsi to někomu, komukoli. Larry, prosím, prosím. Ricku, on přichází. To jméno. Giselle. Řekl jsem to, Giselle. Skryté zlo. Jak je, Playboy? Jde to. A ty? Dneska je super den. Máš ten klíč? Ne, je pod rohoškou. Bezva. Je to jen 20 minut. Je to poprvé, co ten dům pronajma. Říká, že je fantastický. Co jinýho by měl říkat, že je to psí houda? Ne, snažím se jí přesvědčit, tak spolupracuj, kámo. Sašo? Jo, jsem pro. Trochu strašidelný, co? Ne, je tu jen zima. Topení je vypnutý. Potřebuju hrozně na záchod. Pěkný. Hustý. Je to tu super, brácho.
Tady sem dáme stůl. Ta postel může být tady. Jo, kdyby tu nějaká postel byla. Já vím. Majitel říkal, že je dům zařízený. No, vy jste bývali děsně vtipný, když jste byli mladí. Bývali? Jsme! Pořád jsem! Hele, já vedle něj vypadám chytrý a on vedle mě ošklivý. Ale po té nehodě se mě zastal. Mluvíš hnusně o rodičích mýho kámoše? Skončil jsi. Tak jo. Připravte se, že mi budete pomáhat vařit, uklízet a dát to tu dohromady. Protože vám nehodlám dělat služku. Jasně, že ne. Já mu to říkal. Že? Pak si nikdy nejedla mou pastanětu? Takový jídlo není. Vynalezl jsem ho. Jasně. A budu i uklízet. Slibuju. A na co je tohle? Jo, tak ty vaříš. Jasně, že vařím. Jen počkej. Našel jsem nábytek. Slyšela jsem, jak to máš s holkama. Právě proto jsme museli vypadnout z kolejí. Tohle je perfektní. Opatrně. Jsi celá? Jo, díky. Vypadá to, že majitel nelhal. Páni. Ty jo. Hele, to se mi líbí. Tak co? Ty to nechceš? Jo, jo, chci. No a jestli ty? Všechno nádobí, je tu bílý. Jen postřeh. Všechno ošel. Je to na tobě, Médio. Bez ní bysme na to neměli. Vím, Elliot, že ty jo, ale nechci. Elliot. Jo. Jdeme do toho. To je jasný. Jo? Jo. Vidím, že souhlasí. Tak jo, Médio, poslouchej. Rilke říká, mince symbolizují zázrak i hrůzu štěstí. Jestli padneš k zemi tváří dolů nebo nahoru, do jaké rodiny se narodíš, do koho se zamiluješ, štěstí je v skutku jako mince hozená rukou boží. Jsem hotová. Díky, že jsi mi našel ten citát. Podíváme se na nějakou kravinu? Jen my, dobře? Jdu si vyčistit zuby. Co je to na posteli? Vypadáš jako modelka ze 70. let. Osobní pilotka padoucha z Jamese Bonda. 19letý medvídek koala. Kdyby něco z toho byla pravda, neměl bych tě. Ale není. Takže tě mám. Překvapivě. Nikdy mě nenapadlo, že bych potkal někoho, natož abych byl s někým jako si ty. S láskou tvůj. Rytíř, muž, Casanova a nový spolubydlící Elliot. Při výrobě této zprávy nebyla zraněna žádná zvířata. Elliote, to není vtipný. Elliote? Sašo?
Co je? Jak je, bráno? Vítám tě. Jak se máš? Fantasticky. Ahoj, Zlata. Ahoj. Ahoj, strýdu Eliote. Ahoj, Elis. Ahoj. Ahoj. Promiň, že jsme tu tak brzy. Tvůj brácha je trochu na hlavu. Říká se tomu být pohotový a profesionální. Virgil je skvělý. Díky. Hele, málem jsem zapomněla. Tady máš dárek do nového domu. Pomůžeš mi to vyhnout? Ne. To se podívejme. Takže dům mimo kampus s Johnem Henrym a stálou přítelkyní. Jsi na to připravený? Je ta pravá Virgil. Tohle všechno udělala sama. To je skvělý, víš, jenom buď chytrý, buď student, brácho. To je naposledy, co nemáš závazky, tak si to užij. To já nechci. Chci to, co máš ty. Úžasnou ženu a úžasnou dceru. Hlavně to neuspěchej. Čeká to na tebe. Věř mi, to, co mám, je skvělý. Vážně. Ale tohle všechno jsem prošvih. Víš, kam jsem to s tou vysokou školou mohl dotáhnout? Máš stipendium. Měl by ses teď nahoře učit. Ježíš, to je dobře, že nežárlíš. Je to dobře. Tak jo, to dáš, to dáš. Dělej, dobrý na to. Stará zlatá mince, jo? Jo, vrátila jsem ji zpátky na stolek vedle postele. Nechtěla jsem si ji nechat. Protože jsi tady nejčestnější, nejrostomilejší, nejtěžší, nejstarší osůbka. Nejsem nejtěžší. Ani nejstarší. Táta je nejstarší a taky nejtěžší. Vráska mě. Pojď. Hlavička. Oh, pěstička. Tohle je Johnův pokoj. My jsme nahoře. Tak my jedeme. Bracho, skvělá party. Opatruj se. Mějte se. Ahoj, Elis.
Kim, chodíme spolu na literaturu. Holky, co nosí uvnitř klobouk, jsou střelaný, to víš, ne? Až všichni odejdou, udělá nám tu okultní očistu. Super, můžu taky odejít. Ne, jen zapálí trochu šalvěje a ty se budeš chovat hezky. Nechceš taky klobouk? Stačí s tím otočit. Děkuju. Johnny, nepřijde ti ten dům strašidelný? Jo. Mně ne, ale nejsem holka. A ty se běž převlíknout. Jdeme hrát baseball. Proč musí sportovci vždycky hrát hry i na pár? Nemysli na to, neříkej to. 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 Neříkej to, nemysli na to. Bye bye, man. A slečna Saša jde na odpál. Odpálí daleko, hodně daleko, tak jo, dobrá, dobrá. Jdeš na to? Oh! Jo! Dobrý? Jo. Jseš na plech. Takže myslela jsi, že slyšíš zvuky a co? Špatný vibrace? Jo. A teď jsou pryč, tak v čem je problém? Všechno to zlý jsme spálili, ne? Přesně tak. Vážně jsi senzibil? Senzitivní, říká to máma. Tak senzitivní. Takže co, máma tě jako dítě zamykala pod schody? Vrhala si po ní nože? Jo. Ne. Ale věděla jsem věci. Vždycky jsem poznala, když k nám měl někdo přijít. Ty víš, co si myslím? Jistě. A možná do toho půjdu. Páni, fakt jsi senzibil? A k tomu senzitivní. Eliote! To nic, Sašo. Lidi o mě pořád pochybujou. Eliote, klidně si užívej své pohodlné, plitké, fyzické existence. Nefyzická existence by byla trochu těžká. Tady Aristoteles se snaží říct, že potřebuje důkaz. Jo, a je to šílený? Tak jo, všichni se zhluboka nadechneme. Dobře. Takže když se nic neděje, znamená to, že se z toho ducha zbavila? Eliote, no tak. Co? Víme, že na tyhle věci nevěříš, ale můžeš jí to nechat dokončit. Jasně, promiň. Nechovám se racionálně, už toho nechám. Ele, zkus se trochu uvolnit. Snažím se soustředit na dýchání. Jste připravení? Kluci? Tak jo, pojďme na to. Nechci se chlubit, ale vážně se v tom vyznám. Dobře, fajn. Tak co víš? Tak jo. Vím, že tví rodiče zahynuli při nehodě. Kámo? On mi to neřekl. To oni. Nele, nic jsem jí neřekl. Vážně. Já bych to nikomu neřekla. Ale mají o tebe starost. Tak jo. Promiň, že jsem se ti vysmíval, ale tohle není vtipný. Nesnažím se být vtipná, jen říkám, co slyším. Dobře, tak jak umřeli? Co to bylo za nehodu? Tvůj bratr udělá, co bude v jeho moci, aby tě ochránil. Ale bojí se, že si toho na sebe vzal moc. Dobrá, tak si dneska mluvila s bráchou. Sašo, tvoje babička má nějaký sušenky nebo rolky nebo něco. Babiččiny rolky? No tak, každá babička něco peče.
Jo, jasně. To má teda pravdu. To je... Víte co? Chceš mi zavázat oči? Vydrž. Beru tě za slovo. Rád ti zavážu oči nebo něco jiného. Jasně. Tak jo. Co jsem schoval a kde jsem to schoval? Ale no tak. Eliote. To je šílený. Víš co, já... Nelíbí se mi to. Jo, už v tom nechci pokračovat. Možná to byl špatný nápad. Ne, no tak. Jsi dobrá herečka, uznávám. Dal si klíče do kastrolu na sporák. Vážně? Slyšela jsi to. Poslouchala jsi, že jo? Ale já to neslyšel, ty jo? Ne. Něco se blíží. Co? Říkají... Ne. Nemysli na to. Neříkej to. Neříkej to, nemysli na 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 to. Neříkej to. Neříkej a nemysli na co? Na bye bye mena. Ježiši! Kim? Bože můj. Co je? Co se stalo? Jsi v pořádku? Co to děláš? Nic. Promiň. Jsi nemocná. Šš. Dobrou. Miluju tě. Já tebe taky, Johnny. Co? Hele, žertuješ, že? Sašo, to je vtip, že jo? Takhle.
Eliote? Šš. Co tu děláš? Slyšíš to? Co to sakra je? Díky, že jsi ke mně byl včera milý. Bylo to šílený. To jo. Rozhodně. Nechceš jít dál? Spolubydlící tu nemá auta. Můžeme to zkusit znovu. Tohle se stává, ne? No, vlastně... Mně se to nestává. No... Mně vlastně taky ne. Kluk, co se neudělal, to se mi fakt ještě nestalo. Tak pojď. Mám hlad. Ježiši. Co je? Ne, nic. Nic, jasný. Kim, já musím jet... Hned. Pojď se na něco podívat. Už to tam bylo, že jo? Ne. Tak to byl Colin nebo někdo ze včerejška. Ne, počkej, slyšel jsem to. Něco jsem po párty venku slyšel, škrábání. Jak to myslíš, něco slyšel? Dobré ráno. Vidíš? Jsi čistá a nádherná. To je fajn. Co to bylo? Johnny, ty jsi vezl domů Kim? Jo. A teď ji ze sebe smiju. Ta holka je nechutná. Nechutný prase. Kámo, to není hezký, neříkej to. Tobě se to lehko mluví. Tvoje holka je perfektní. Oh, bože. Je ti něco? Já nevím, možná jsem neměla v té zimě hrát baseball. To je problém, když jsi alkoholik. Sklapni, tolik jsem toho nevypila. Možná to byla ta chyba. Udělám ti čaj. Méďo, chvíli jsi byla duchem mimo. Vážně?
Jo. Na co jsi myslela? Bože, celá se třeseš. Já jsem přemýšlela. O Johnovi? Vážně si toho na sebe bereš moc. Děláš si o mě starost? Co se děje? Něco se Sašou. Jo, je nemocná a vyděšená. A John se chová divně. Přišlo mi, že jste v pohodě. Vážně? Viděl jsi, jak spolu tancovali. Tak povídej, co se děje? Eliote? Co? Nechceš zítra zajít na oběd a probrat to? Víš co, už musím jít. Musím si něco zařídit. Lidi? Lidi, co tam nahoře děláte? Haló? Je tam dole někdo? Haló? Haló? Co vyvádíš, Eliote? Celou dobu jste byli tady. Jo. To je blbost. Byli, Eliote. Neodpověděli jste mi. Neslyšeli jsme tě. Co jste dělali? Učili se, bavili se. Nic jsme nedělali. Neslyšeli jste mě. Eliote, naposledy, kámo. Neudělali bysme ti to. Proč mi lžete? Nelžeme. Ježiši Kriste. Tak co se tam stalo?
Slyšel jsem zvuky. Lidi, no tak. Já ti říkala, že se tady něco děje. Tak už mi věříš? Nele, neboj se. Co to děláš? Přestaň s tím. S čím? Nechvi. Eliote. Nesahej na něj. Nesahej na něj. Jsi paranoidní magor. Jo, máš teplotu. Takže jsi s Johnem nebyla. A co jsem to slyšel? Mám vidiny? Myslel jsi, že je dům prázdný, i když jsme tu byli. Byl jsi mimo, Eliote. Taky jsem byla trochu mimo. Nemysli na to. Cože? Sedla jsem si k učení. Nepamatuju si, že bych to kreslila. Když znám jeho jméno, je to... Jakoby jsi šel pro mě. A čím víc se ho snažím zbavit, tím je to větší. Je to strašný. Hele, zlato. Bye-bye man není skutečný. Je to jen něco v našich hlavách. Je skutečný. Ty myšlenky jsou skutečný. A jestli ne, tak přicházíme všichni tři současně o rozum. To by byla moc velká náhoda. Zlato, nic tu není. Nepřijdeš pozdě, že ne? Ne, sejdeme se přesně ve dvě tam, kde jsem zaparkoval. Zjistím, jak skutečná ta věc je. To jméno. Promluvíš s majitelem o tom nábytku? A o domě. Třeba nám nabídne něco jiného. Už je ti líp? Snad jo. Je hrozný bát se uprostřed dne. Já se o tebe postarám. Proboha. Zase se třeseš. Já tomu přijdu na kloub, slibuju. Uvidíme se ve dvě. Miluju tě. Taky tě miluju. Knihovna. Nic. Nemysli na to, neříkej to. Jeden odkaz. Archiv registru odložený spis 69. Redmond.
si rukavice. Vážně? Jo. Jsou to originály a my nechceme, abys nám spocenýma rukama zničil dokumenty v té krabici. Takže, ve spisu jsou založené články. Materiály, které byly zamítnuty, než se dostali do tisku. Ale uchováváme je pro příští generace, protože je napsal Redmond. Díky. Děkuju, Denisi. Pan Daisy? Ano, jak se máte? Popravdě nic moc. Máme s přáteli pronajatý váš dům na adrese San Prairie, Oakdale 37. No jo, ti dva pohlední hoši. Patříte k ním? Máte divný dům, pane Daisy. Vážně, je hrozný. Je mi líto, že to tak cítíte, ale podepsali smlouvu. Na zdraví. Pardon. Jste v pořádku? Je tu hrozná zima. Je to skleník, není tu vůbec zima, zlato. Možná byste měla být v posteli. Podívejte, pane Daisy, ve sklepě byl starý noční stolek a uvnitř je něco napsáno. Kde se to tam vzalo? Ten noční stolek? Začneme úvahou o téhle zdi za mnou. Takže všichni se shodneme na větě... Promiňte. Jo, posaďte se. Všichni se shodneme na větě, tohle je zeď. Je to pravdivé tvrzení. Ta zeď je skutečná. Já ji vidím, vy ji vidíte. Můžeme se jí dotknout. Kdybych z té zdi odebral pár atomů, pořád by tu byla. Pořád by byla před námi. Stále by to byla zeď. Ale co kdybych pokračoval? A pomalu z té zdi ubíral atomy, jeden po druhém. Řekněme, že je to pořád zeď. A když odeberu pár dalších atomů, pořád je to zeď. Ale co když z té zdi odeberu všechny atomy, kromě jednoho? A vy mě vidíte odebírat z té zdi všechny atomy, kromě jednoho? Ukážu na něj a řeknu, tady to rozdíl. V pořádku, Johne? Vítejte zpátky. Jazyk a realita se vzájemně informují, zatímco tvoříme jiné reality. Snažil jsem se zjistit něco o Bye Bye Manovi. Na internetu jsem nic nenašel, tak jsem zadal neříkej to, nemysli na to. A dovedlo mě to sem, do archivu k Redmonovi. A tohle bylo v jeho složce. Neříkej to, nemysli na to. Myslím, že to píšete pořád dokola, abyste si zabránila říct... Bye bye, man. Ale proč je to v odloženém spisu? 18. října 69. Autor Larry Redmond, Deerfield, Iowa. Teenager. Obviněný z vraždy své vlastní rodiny a 4 dalších mladých lidí. Když se ho reportér zeptal, proč to udělal, odpověděl... Bye bye, man mě k tomu přinutil. Je to článek o mladíkovi, co zešílel. Ale nebyl nikdy zveřejněn. A Larry Redmond, autor článku? Nechvalně se proslavil. Poté, co mu článek o tom klukovi v Deerfieldu zamítli, vzal Redmond brokovnici a zabil 8 svých přátel a příbuzných přímo tady v Madisonu. Neříkej to! Nemysli na to! Neříkej to! Nemysli na to! Neříkej to! Mami, zavři dveře! Komu jsi to řekla? Nikomu! Nikomu jsme to neřekli, Larry! Mami! Přestaň! Nikomu jsme to neřekli! Přísahám, že jsme to nikomu neřekli! Běž pryč, prosím! Možná se inspiroval tím, o čem sám psal.
Já to nedovolím. Žádné další zmínky o těchto případech nikde jinde nejsou. Je to, jako by někdo celý ten příběh vymazal, aby si ho nikdo nemohl přečíst. Proč by to někdo dělal? Je jasné, že to byl totální magor. Ale když odstraníš všechny odkazy na něco v minulosti, přestane ta minulost existovat. Dokonce i myšlenka na ní je pryč. Možná někdo chtěl, aby tenhle bye-bye man zmizel navždy. A ty máš poslední záznam přímo tady. Hned jsem zpátky. Fajn, ještě mám čas. Ani to nepiš, ty idiot. Co děláš, chlapče? Co pak se zbláznil? Já... Co je to s tebou, Eliote? Co to? Ha? Promiňte, musím jít na pozdě. Eliote! Tady Eliot. Eliot, Bože, zrovna jsem na vás myslel. Chceš jít nahoru? Poslyš, co děláš? Myslíš jako teď, nebo od té party? Proto jsi tady? Kim, můžeš sejít dolů? Chci udělat další seanci. Hned teď, my čtyři. V domě. Ale měla jsi pravdu. Já se mýlil. Dobře. Hned jsem dole. Nikde jsem o Bajbajmenovi nenašel ani zmínku. Nemusíš ho hledat, Eliote. On si našel nás. Nemůžeš na něj přestat myslet. A čím víc na něj myslíš, tím víc se přibližuje. Vidíš věci, které nejsou. A nevidíš věci, které jsou. Nebo slyším věci. Jako kutálení minci. Jo. Nebo vlak.
někdo to chytne a začne se to šířit. Někteří se zblázní dřív, ale nakonec stejně všichni umřou. To slovo se šíří a přichází k tobě s tou věcí. Řekla jsem to Katie. Já nechtěla. Co jiného udělat s rakovinou, než ji vyříznout? Musíš ji zastavit dřív, než se rozšíří a všechny buňky umřou. Jestli to nevyřízneme, může se to rozšířit všude. Ty jsi to někomu řekl? Knihovnici, paní Watkinsové. Tak musíme dostat i ji. Jak to myslíš dostat i ji? Zastav! Bože můj! Zastav! Eliote, zastav! Já vám pomůžu! Kim, počkej! Kim! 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 Stůj! Musíme jim pomoct! Co tam vidíš? Je to rodina! Stá se ti to! Ne! Kim! Jede vlak! Skutečnej vlak! Ne! Kim! Uskoč, to se ti zdá! Snaží se nám dostat do hlav. K ní se dostal, dožene nás k šílenství a zabije nás. Myslíš ten... Jo. To kvůli němu jsem přišel pozdě. To kvůli němu si nemocná. Řekla jsi to jméno někomu? Jméno? Ne. Ne. A ty? Ne, neřekl Dobře, jsem Dobře, nikomu ho nesmíme říct. Nikomu. Řekneš mi, co teď budeme dělat? Přísahej, že to jméno neřekneš. Ne. Johne, prosím. Prosím. Kámo, přísahej. Musíš s tím přestat. Tak přísahej. Ne. Přísahej! Ne! Přísahej! Eliote, nechlo! Nech toho, Eliote, co je to s tebou? Nechte toho! Řekla jsem, nechte toho a hned! Zpátky! Dostal tě, že jo? Nikdo mě nedostal, jasný. Přiznej se, probouzí v tobě vztek. To kvůli němu je ti jo, špatně. Jo, a z tebe dělá cvoka. Jedeš na něčem? Ne, mám vztek. Jen jsme se trochu chytli. Tomu říkáš trochu chytli? Jo, ne, prosím. Prosím, neříkej to. Neříkej co? Sašo. Neřeknu to. Čo ne? Nesmíš. Nějaký debilní jméno, o kterým si Elliot myslí, že je nebezpečný. Ano. Mluvil jsem o Kim. Měla v tašce kladivo. Bylo celý od krve. Proboha. Stroj vedoucí říkal, že si za Kim běžel s kladivem. Říkal, že... Volala o pomoc a že ti vyskočila z auta, aby před tebou utekla. Ježiši Kriste, Elliot. Tak to nebylo. Ne? Našli Kiminu spolubydlící Katie Williamsovou. Byla taky zabita kladivem, ale to asi víš, že? Já, Sašo, ne, byl jsem v knihovně, ztratil jsem kvůli němu pojem o čase. Musíš Sašo, mi... chceš se mnou mluvit? Chceš mi říct, o co jde? Neříkej to, nemysli na to, měla zpravdu. Ticho.
Sašo, co nechce, abys řekl? Ne, Sašo. Ty sklapni! Právě se to stalo, John. Vidíš to? To je on. Ne. Sašo. Co se děje? Krev. Krev? Kde? Co vidíš? To on ti nutí vidět věci. No. Sašo. Hej, Sašo, hej, ustup. Zůstaň stát tady. Je v pořádku. Zůstaň tu. Počkat, tamhle je. Co se děje? Já omlouvám se. Co je? Hele, jsi v pořádku? Počkat, Sašo! Nech je. On ji vezme domů, aby si mohla lehnout. Já jsem její přítel, potřebuje mě. Možná později, ale teď půjdeš se mnou. A trochu si popovídáme. Řekla jsi to jméno někomu? Neřekla. Nikdo z nás ho neřekl. Dobrá zpráva. Možná. Kim nechala dopis na rozloučenou. Přihlásila se k vraždě své spolubydlící. A taky ke tvé a dalších dvou, co s tebou bydlí. Nejspíš se vás chystala taky zabít. Tak co se stalo, Eliote? Zjistil jsi to, proto jsi za ní běžel? Nemyslím, že to je vražda. Chceš to napsat? Ne. Stejně mi to řekneš. Doufám, že ne. Proč jsi běžel za Kim? Už jsem řekl, že jsem jí chtěl pomoct. Tak jsi ji nahnal pod vlak? Co to děláš? Můžeš přijít o všechno. O stipendium, přítelkyni. Jsi chytrej kluk. Prosím tě, mluv se mnou a já ti pomůžu. Jinak to půjde mimo mě a ty budeš litovat, že jsi to neřekl. Spíš vy budete litovat, že jsem to řekl. To nech laskavě na mě. Vážně to chcete vědět? Myslíte, že pravda a upřímnost je nejlepší řešení? Ano. Vždycky? Proč by nebylo? Máte děti? Možná. Máte děti. Nemysli na to, neříkej to. Co kdybyste viděla to nejhorší místo činu? Masovou vraždu ve škole. Mrtvá těla a mozky a studenti a tenisky celé od krve. Šla byste domů a vaše děti by řekly, jaký jsi měla den, mami. Byla byste upřímná. Řekla byste jim pravdu? Popsala byste jim tu nejhorší noční můru, co jste kdy viděla? A to, co se vpálilo do hlavy vám, by se navždy vpálilo do hlavy i jim. Nebo byste je mohla obejmout a ušetřit je své upřímné pravdy. Co byste udělala?
Já nevím. Prosím, nenuďte mě to říct. Nikomu jsem neublížil. Ale bojím se, že bych to přenesl do vaší hlavy. Stačí jen, když vám to řeknu. A vy a vaše děti budete všichni mrtví. Eliote, tvoje kamarádka je mrtvá. Co se sakra děje? Díky, že jsi pro mě přijal, ale musím jít. A co Saša a John? Mluv se mnou, pomůžu ti. Ať se děje cokoliv, ty s tím nic neuděláš, jasný? Nemůžu ti to říct. Nedovolím, aby se ti něco stalo, Virgile. Obzvlášť ne... O čem to mluvíš? Máš rodinu? Postarej se o ně. Eliote, ty jsi moje rodina. Eliote! Paní Watkinsová. Ahoj, Eli. Jote, co jsme spolu mluvili? V hlavě se mi honí divný. Ne myšlenky o tom bye-bye-manovi. Paní Watkinsová. Paní Watkinsová, nesmíte o tom nikomu. Možná bych se u tebe měla na večer stavit. Mrzí mě to. To mě taky. Věř mi, mám hrozně živé představy. Já... Eliote? Vdova Redmonová, Sunset Hill Road 83, noční stolek. Redmon. Larry Redmon. Ten autor. Byl to jeho noční stolek. Paní Watkinsová, tak jo, možná se sejdeme, možná vím, jak to napravit, ale musím jít. Díky. Nemáš zač. Uvidíme se brzy. Málem nás dostal, kam? Málem jsem tě tou pálkou zabil, ale nedostane nás. Nedostane nás. Já na to přijdu. Promiň, ale promiň, nemůžu zavolat celitku, protože bys to řekl. Řekl bys to, protože jsem tě napadl. Našla a já s ní promluvím. Miluju tě. A nesahej na něj. Bye, bye, love.
Haló? Paní Redmondová? Smys! Paní Redmondová! Řekla jsem Smys, jsi hluchý nebo retardovaný? Paní Redmondová, psal váš manžel pro Register před mnoha lety. Jsi moc mladý, aby si to pamatoval. Paní Redmondová, pořád žijete. Vím, že váš manžel zabil spoustu lidí, ale nemyslím, že byl blázen. Potřebuju pomoc. Zkuste si na něco vzpomenout. Co vlak? Zlaté mince? Pes? Přišel k Larrymu. Se psem. Měla jsem z toho noční můry. Zakázala jsem mu o tom mluvit. To chápu, ale potřebuju, abyste mi řekla všechno, co vám Larry řekl. Prosím. Larry pracoval na článku o mladíkovi, co zabil svou rodinu. Čmuchal jako pravý reportér a poslouchal klepy. Šuškandu o skrytém zlu, o nějakém smrťákovi, který toho kluka dohnal k šílenství. Larry se kolem toho ochomítal a zapisoval si to a pak to přišlo i k němu. Tahle noční můra jméno, které nesmíte říkat ani na ně myslet. Pouhé 3 dny poté, co se Larry vrátil z Iowy, jsem přišla domů z práce. Bylo to 20. října 1969. Tehdy se můj život obrátil z hůru nohama. Nemysli na to, neříkej to, nemysli na to, neříkej to, nemysli na to, neříkej to, nemysli na to. Larry, bože můj. Jen jsem dělal svou práci. Svou práci. Zapisuju příběhy. A přesně to jsem dělal. Víš, jakmile znáš jeho jméno, neunikneš mu. Pochop, dostane se ti do hlavy a nutí tě dělat strašné věci. To nic. Jaké strašné věci? Kdo tě je nutí dělat? O čem to mluvíš? Pojď si lehnout za to. Za to? Poslyš. Nevěděl jsem, jestli je živý nebo mrtvý. A pak ten pes, tak poznáš, že přichází. Když uvidíš psa a uslyšíš padat mince, tak víš, že je blízko. Chápeš to? Ne. Larry, nevím, co se děje, ale snažím se... Čeká, až řekneš jeho jméno. Může ho říct kdokoliv, klidně i ty, nebo třeba já. A je to prostě náhoda, jako když hodíš mincí. Slyšel jsem to jméno a řekl jsem o Jane. Nemysli na to, neříkej to, co to znamená, co jsi to napsal? Já tomu nerozumím. Nutí tě vidět věci a nutí tě dělat věci. Kdo ví, kolik dobrých lidí přinutil udělat strašné věci, jako třeba tohle? Ne! Bože, ne, prosím! Prosím, ne! Prosím, polož to! Myslíš, že jsem to já? Myslíš, že jsem to udělal já? Takhle to chodí! Říkají, že lidem přeskočí, že se zbláznili! Ne, to je on! To on to dělá! Polož to! Dobře? Ne. Miluju tě. Ale nakonec byl Larry hrdina. To všem řekni. Larry ho zničil, víš? Zabil každého, kdo o něm slyšel, než to mohli předat dál. Ale vás ne. Jste tady. Řekněte, jak jste to celé přežila. Přežila? Ano. Jak jste ho porazila? Neporazila. Nikdy jsem ho nepoznala. Co?
Kdybych znala jméno, musel by mě zabít s ostatními, ale manžel se uměl ovládat. Váš manžel to jméno napsal do nočního stolku, který jste prodala, a já si ho přečetl. Napsal ho do článku a já ho četl. Neříkej to. Vás manžel ušetřil a on dostal mě, je ve mně a v mých přátelích. Chceš mou pomoc? Ano. Tady. Zabij všechny, kterým si to řekl. A pak se zabij sám. Je to jediný způsob. Ne, musí být jiný způsob. Neříkej to, nemysli na to. Je to nápověda. Hele, bože můj, blíží se. O čem to mluvíš? Snad si ho nepřivedl. Nevidíte to? A co? Ta světla, slyším jeho jméno. Vleze vám do hlavy. Nutí vás vidět věci, slyšet věci. Snaží se vás vyděsit, snaží se vás vyděsit. A sílí, čím víc se bojíme, tím je skutečnější. Zmotňujeme ho naším strachem, to my mu dáváme sílu. Jo, my mu dáváme sílu. A on se blíží a slyší nás, když na něj myslíme. Ale možná, když se nebudeme bát, sebereme mu sílu. Možná, když se nebudeme bát, nebude nic. A jak to, že ty jsi na to přišel a můj Larry ne? Pomoz mi! Pomoz mi! Dostal jsem tě, že jo? Dobře, zkus další trik. No tak, zkus to! Kde jsi? Kde jsi? Bože můj. Saša! No tak, zvedni to. Sašo. Neopovažuji se jí ublížit. Sašo, už jedu. Vím, že je to těžký, ale neboj se. A nevěř ničemu, co uvidíš. Nejsi skutečný. Nejsi skutečný. Já to věděl. Eliote? Johnny? Kde jste, kluci? Eliote?
Sašo! Eliote! Sašo! Tady jsem! Vypadáš hrozně. Ježíši. Tady jsi. Eliote, díky bohu. Vrátil ses. Já nejsem... Bože můj. Co se děje? Eliote, co to děláš? Kruci. Běž pryč. No tak, všechno bude dobrý, budeme v pohodě. Už je mi líp. Běž pryč. Eliote, to jsem já. Co to je? Eliote, nechápu to, co to děláš? Pomoc! Eliote, no tak. Jsem tady, John. Prosím. Ne, pomoc! No tak. Ne. Prosím. Eliote, prosím, stůj, zastav se. Nechoď ke mně. Nechoď ke mně. Běž pryč. Poslouchejte mě! Sašo, Johne, to není skutečný! Eliote, prosím! Zabij mě. Vyhrál jsi. Ne. Dej jim pokoj.
No tak lidi, zmrznem tady. Brácho, je někdo doma? Mám s sebou Alice, přišla tě rozveselit, brácho. Eliote! Ne! Je někdo doma? No tak, víme, že jste doma. Něco se liší. Haló? Otevřete, než nás budou rampouchy. Běžte pryč! Eliote! Běžte pryč! Ne, nikam nejdeme, Eliote. Strejdo, otevři! Prosím, běžte odsud. Oba dva musíte odejít. Eliote, otevři, nebo zavolám policii. Dobře, zavolej! Zlato, počkej v autě. Ne, tati, potřebuju čůra. Běž do auta, prosím. Otevři ty dveře, no tak. Eliote! Bye, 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 bye. Eliote, co se sakra děje? Nedělej, prosím, běž pryč! Strejdo, Eliote! Tak jo, buráčku, dobře mě poslouchej. Vrať se zpátky do auta. Ne, tati, musím čůrat. Tak běž někam, kde na tebe uvidím, ale rychle. Venku? Nikdo tě neuvidí, zlato, to nic, jen běž. Eliote, mysli na to, neříkej Eliote, to. Eliote, co se tam děje? Nemyslím na to, neříkej to, nemyslím na to. Já to musím dělat, nejsem blázen. Já ti pomůžu. Mně nepomůžeš, ale já pomůžu tobě. Když odejdete, nedovolím, abyste to chytili. Baj, neříkej to. Nemysli na to. Neříkej co, neříkej co. Eliote, co to bylo, Eliote, co to bylo? Bože. Co je bye bye? Co to říkáš? Moc rád. Eliote! Alice! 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 Kde jsi, zlato? Alice! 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 Broučku! Alice! Alice! Byla mi zima. Já vím, broučku, hrozně jsi mě vyděsila. To ne! Hele! Strejda Eliot! To nic. To nic. Ten oheň už nikomu neublíží. Že ten kluk srazil knihovnici, zohavil a zavraždil její děti a pak zabil své spolubydlící a sám sebe a vy jste ho měla ráno ve vazbě a nechala jste ho jít? Ano, ale nebyl to nějaký bláznivý kluk, co jen tak vytáhne zbraň. Mluvila jsem s ním. Něco se tu děje, cítím to.
jsem se rozloučit. Já vím, zlato. Já taky. Aspoň mi dal ty mince. O čem tu mluvíš? Nechal je tam pro mě, abych je našla. Kde je nechal, zlato? V tom malém stolečku. Venku hned vedle popelnice. Bylo tam ještě něco jiného? Ne. Jen něco napsaného. Napsaného? A co se tam psalo? Tati, víš přece, že ve tmě číst neumím. Co myslíš, že jsem, lampička? Zlatíčko. Na tom nezáleží. Ale záleží. Tak jo, máš čas. Už je dobře, jsem tady. A chci to vědět. Prosím. Prosím, řekni mi to. Bye, bye. Bye, bye, man. Train song hums on like this. You think it's gone, but then it sticks. It always sticks. Keep your distance. The train is off the rails again.
Don't blame me for following you through the night. The train song hums on like this. You think it's gone, but then it sticks. It always sticks. Keep your distance. Night Rider abandoned. You try to run. Why can't you stand there? You're yeah.